Dobrý den, vítejte u dnešního videa, kde si ukážeme, jak se ovládá mobilní jeřáb od JK Logistiky. Jeřáb se zapíná jednoduše, stačí otočit klíčkem. Vedle klíčku vidíte indikátor baterie, který vám přesně ukazuje, na kolik procent je jeřáb nabitý. Vedle indikátoru baterie je bezpečnostní tlačítko, které když zmáčknete, tak se jeřáb odpojí a bude vypnutý. Pokud vám po otočení klíčku nejde jeřáb zapnout, nejspíš máte zamáčknuté bezpečnostní tlačítko. Pak už stačí ho jenom otočit a jeřáb normálně zapnete klíčkem. Ovládání je u elektrických jeřábů jednoduché. Je to podobné jako u vysokozvučných vozíků. Řídící oj je z bezpečnostních důvodů potřeba sklopit, aby se vám jeřáb rozjel. Pojezd ovládáte jednoduše palcem, dopředu i dozadu. A na hlavici oje máte na výběr dvě rychlosti, želvu a zajíc. Mezi rychlostmi můžete přepínat. Na každém jeřábu najdete také zátěžový diagram, který vám přesně ukazuje hmotnosti a vzdálenosti ramene. Červené tlačítko je tady z toho důvodu, aby vás to nepřimáčklo ke zdi. Dálkové ovládání slouží k ovládání pohybu ramene. Ovladač se zapíná zeleným tlačítkem na zadní straně. Zelené tlačítko je potřeba stisknout dvakrát. Poprvé a podruhé, kdy se spáruje s jeřábem. K vypnutí zmáčkněte červené tlačítko a pokud budete chtít znovu zapnout, tlačítko otočte. První dvě tlačítka slouží pro zdvih a spouštění, druhé dvě tlačítka pro výsuv a zásuv ramene a třetí dvě tlačítka pro otáčení ramene doleva a doprava. Tyhle dvě tlačítka fungují jen v případě, že máte elektricky otočné rameno. Tady tím kolečkem můžete regulovat rychlost pohybu ramene. Jeřáb má v sobě zabudovaný systém proti přetížení, takže se nemusíte obávat, že by se jeřáb sám od sebe převrátil. Při zatížení na 90% se rozsvítí tato dioda a při zatížení na 100% se rozsvítí tato dioda a jeřáb už vás dál nepustí. Tento jeřáb je vybavený manuálně otočným ramenem. Pro odještění ramene zatáhněte za aretační páku. Když je rameno odještěné, můžeme s ním manuálně otáčet až o 270 stupňů. Když páku dáme dolů a otočíme ramenem, rameno se samo zaaretuje a najde si nejbližší aretační polohu. Pozor, když zvedáte břemeno, tak musí být rameno vždycky zaaretované. Teď se pojďme podívat na to, jak se jeřáb nabíjí. Takhle vypadá nabíječka a před každým nabíjením nezapomeňte jeřáb vypnout. V jeřábu je zabudovaná AGM baterie, kterou se nedoporučuje vybít pod 50%. Nejprve odpojte konektor z jeřábu. Pak vezměte nabíječku a připojte její konektor k baterii jeřábu takto. Nakonec připojte nabíječku do zásuvky. Zároveň je dobré dodržovat nabíjecí cykly a nedávat baterku nabíjet pouze na 10 minut, protože to by té baterce mohlo škodit. Až skončíte s testováním jeřábu, prosíme vás o důkladné zabalení jeřábu, ideálně do kartonu a igelitové folie. Pokud by vám něco, co se týče ovládání jeřábu, nebylo jasné, můžete se na nás kdykoliv obrátit, my vám poradíme.